řečeno, že na nadcházející sezónu už průvodce mají, ale pokud mám zájem, tak to můžu zkusit další zimu. Nebudu vám lhát, docela mě to odradilo a další zimu už jsem to neskusila. Ale asi to byl osud, protože tou dobou moje třídní učitelka vymyslela takovou akci, kdy celá
nemocniční křídlo, kde je vlastně expozice lékáren. Tam se dřív léčili staří a nemocní v niši. Vidíte vrcholnou tvorbu architekta Santiniho, jako třeba samonosný schodiště. Let's go.